A tak tady je rodinka zase, pěkný u bazénu, unavený, tady je Alex, Rosanka, Jinka, Dana, děti už jsou v bazénu, tady je Nik, ahoj Niku, co? Unavený, spát, tak jsem lehátko, lehni a spí. Plavat. Plavat? Tak neoteče, máš tady ten kartáček? Mám celý plato. To vem a pojeď to prostě všechny zuby, ono to vyleze ven a pak je to splasne, já to znám teď. To je zdá se, já jsem si tam jebal s tímhle, ale od cigarety tak si furt dělám a dával jsem si To zaníčil. Tomu tam prostě něčeho. Tam je jako, ne? To nezbytostně Ale nebolí to. Na snídani. Jdeme natočit nějakou snídani. A k tomu vemu odtajtuč. Kde jsou salámy. Ale ona mi zase utekla. Žádný zdržování. Žádný zdržování. Tady je chleba. Olívky. Chleba. Smím takhle. Okay. Tady jsou ty blbosti. A ty kopičky. A jsou kopičky. A jsou zase zeleniny. Tady je lečo. Lečo s vajíčkem. Párky cibulí. Normální vajíčka. Omeleta, volský voka, párky, tady jsou toto je krumkis, tady zase omáčky, džemy, čokolády, tady se dělají toasty a už mě to víc nebaví. Už mi to nebaví to projíždět. Ale udělám si čaj. Já si dělám čaj, tady pití zdarma, tady. Tady je sníh, co jsi si dal? Pojď tam mi dáš sýr? Nechci sýr. Klasika. To si dal. Volský voka, sýr, lečo, salámek, takhle. Zamávej. Jeď.
Ne, protože teď vytíral. Tancuj. Dělej. Teď. Tancuj. Tancuj. Jenom mám tady papár. Jdeš na oběd, Takhle to dělej jako strejda. No koukni, no udělej to. Zase? Kam jdeš? Něco snít. Zeleninou. Zeleninku snít a Máme prejít, že má on, aby měla od nás klid. Nalízni to. Nalízni telefon. Já nemám kartu, jo? Marek nám říká, že to je zadarmo. Marku! Kam dal ty bonbony? Vás provázím v mojím prostředí, kde žiju už 20 let. A všechno jsem dělal, prostě jsem kopal, dal jsem krumpáč a krumpáče jsem kopal tady, jo. Takže všechno to, co vidíte, jsem dřel na to 15 let. Kolik jste tady měl zedníků? Hele, zedníků tady bylo, jako se fakt vystřílelo hodně, protože některý neuměl, některý uměl, takže tady bylo asi tak možná přes 1000, 2000. Jo. Jaký plát měli? 17 lir na hodinu. 17 lir. To je nějakých českých 6 korun. To jde. Tak já jsem taky neměl v tu dobu, já jsem jim pak koupil baráky, ale já jsem tu dobu neměl prachy, takže oni jakože to udělali za tohle cenu. Tím, že jsem se pak odvděčil a dal jsem jim, co jsem měl. No jak máš, a furt vás má jako rádi, jo? Jasně, furt chodí, Jo. Nedávno teď tady byli asi 400 těch dělníků a obytovali se zadarmo, jsem jim to udělal, přišli s rodinama na dovolenou. Zadarmo, tak jako, že si to odmakali tady. No potřeba jsem jim to udělat. Je takhle. Krámy, všechno, to je prostě náročný, no, tohle dělat, věřte mi. Tohle udělat. Teď se kam nacházíme, jako kam jdeme? Teď se nacházíme v salonku, kde jsou krámy pro turisty. Je tady, jo. Má také oblečení, jo. Člověk by potřeboval tady tak 2 miliony. Jo. To bude málo. A prosím vás, jako tam je to kdo? To je váš ten kolega, jo? Který? Kde? Tady ten kolega, ten. Jo. On měl jako pracovní úraz tady a... Jo, spadla na něho jedna paleta. A od té doby se stal jakoby váš společník, jo? Takže prosím. Pane kolego, vy jste prý jeho kolega. Dobrý, když to tady učím, no. Jak se ti uměl líbí? No tak počkejte. My jsme jenom společníci tohohle, jo. Tě bylo neviděl člověče, jak jinak to funguješ. Dobrý. Prachy jdou? Jo, jde. Dávaj ti peníze na účet, jak máme. Jo, posíláš mi to každý měsíc, doma je mi to chodí všechno podle. 17 lir, jo? Ne, Ne, on má víc, on je společný. Jo?
17 vejda. Jinak jak, ty vole? To je dobrý. Dáme dneska nějaký chlast. Vlastně samozřejmě. Tak jsme se dlouho neviděli, tak dneska vypijeme. A Ženský zařídíme. jo, všechno bude. Žrádlo, chalka, ženský, chlás. Všechno bude, všechno. Tak není co řešit, jdeme na to. Yummy. Tam. Viděl jsi, jak se právě. Je ráno 7:45. Koukám na pomeranče, jak rostou. Mám namířeno no, posilovny. Kvůli tomu, že jsem tady přežranej. Takže s kotlárem do posilovny, co už tam rozcvičuje, vidíte, rozcvičuje, vidíte, no. Takže ať zatím pracuje to on za mě, asi zakouřím, no a pak budu cvičit, takhle ham. Tak, tady se postavíme. Tak, počkej. Zvámou si ty závody. 3, 2, 1, teď! Dělej, kakát! Kakát! Dělej! Kakát! Dělej, mámo, pokakáme se! Červená. To zase jeli na červenou. Jim to asi jedno. Keruje tak keruje, no to co? No. Podívej se ten trafik tady, pane bože. Je škalo. Toto je moje kde co? Jsme to našli konečně, takže se můžeme konečně najít. Říká, tento to si můžeme dát. Proč ne? Dám mu jedí ranou. Dejte to na stranu. Mašallah. Tady to mám rád takhle. Potom tak se na ty neplácne. Je. No posun si to. Kamarádi moji zlatý. Že bych se na to nemyslel. Ale když všichni já trhaj, dej. Jo, prosím vás. To červený je pálí. Jak se hrnuli. No ty jsi to nenapočítal. Na český. Jo. Počkám ještě. Ale staraj se jak o krále, když jsme přišli, už nás obskakujou. Máte všude koniny. Na hotelu koniny. Všude koniny. Ne, táto. Máš taky moje konina? Já už jsem tvoje konina. Jak těch ten majitel? Jak tam ten? Kousni si a já. Kousni si a já.
máš 40, ne? Nikolo! Rosanko, otočte se vy dvě. Hezky ty. Dobrý. Tady řekne nic. Já to budu dělat. Počkej. Ili, já ti dám fotku. Tak. Ticho, nemluvte. A nevyzkouší pičoviny mu teda. A jde se do píči. Kunde! Víš to? Jo, má telefon. Máme na lodi, co? No, tady dělbo. Tak tam jsou kostce, ne? Malý, koukej. Nerede müşteriler? Nerede müşteriler? Martin, to má tak 2 metry tady to. If you want swimming here, if you want fishing, I think it's 30 minutes after, okay? Jo, to je fakt průhledný. Můžeš snorklovat, no. A můžeme plavat. Můžeme plavat, prej. Když se neplává, můžeme plavat. A jak mi to žerou ryby, koukej. No. Žerou si to ryby. A Jo, to normálně vidíš. A to stačí malinkou jenom, ne? Co máš zakrát, ten dar, co můžeš všem rozdávat. Hudba je naše, zpívej, tak ti nepoleď. Dávej, co máš
co život dává vše, co je správné. Vlastně já mám závratil. Nezastav, už to dojdu. Vlastně já mám závratil. Dajte do cejtě. Martin, vem to do ruky ty. Hole, hole. Kam jdem? Co? Ještě jdeme chytat. Au. To se vnej. Co nejdem ty vole? Tebiku, mám špatnou, tady nejde McDonald. To si chytne, to si sežere. Jsme taky byli za díkem. Tak je tady konec. Jdeme domů. Těšíte se domů? Jo. Tady se to nikdy neví. Co? Jsi rád, že jsi tady byl? Plaval jsi tady v bazéně? Plaval jsi tady v bazéně? Jo. A bylo to hezký? Jo. Byli jsme na Ty co? Jak jsi tady bylo? Dobrý? Těšíš se domů? Ne. Netěšíš? Ty si tady chceš zůstat bydlet, jo? No, tak zamávejte. Zamávej. Zamávej, tady je úpal. Kluci, dámy, zamávejte. Full confirmation. Víš, že se furt chtěl jenom opalovat. Nic nedělat, jenom se opalovat. No. Co mám dělat tady? Bezdětná. Bez dětí má opalovat se. Opalovat se. Obluvovat tady chlapy. No. Ne? To by ti šlo. Aby se ti... Co je? Silon! A říkej 3, 2, 1 teď. 3, 2, 1, teď! Kam mi spadneš? Tak co? Je ráno. Se to blíží, jdeš domů. Těšíš se domů? Jo. Co máš? Těším na zahradu. Ne, na auto se těšíš, I ne? na auto, jezdit, všechno, na zábavu do 20. Taky se těším.
Dejte si ještě posledního hamburgera. Chcete půlkovýho? Já chci normální. Normálního? Jo, já chci taky normální. Ale půlkovýho, jo? Jo. Pojďte, to nemůžeme být tady. Jdeme pryč z dovolené. Así de esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así de esta manera, no tiene la culpa. Amor de compra y venta, amor del pasado.